Hej, děcka. Mám dobrou zprávu o to tu, že ty Číňani tu jadernou válku snad ještě nevyhrajou, jo, protože jsem si koupil tady měnič, už mě jako varovali lidi, nebo recenze, že tady ten měnič prostě jako nějak nefunguje, nebo není dobrý. Tak jak vidíme, tak jsem ho odpálil, nebo on se odpálil hnedka po připojení, jak jsem tady. Jo, protože mi to tady neumějí asi dát nějaký RC článek nebo co já vím, já tomu nerozumím tady těm věcem, jako kdyby. Jo, takže jsem tady takhle nabastl jiný tranzistor, ono to stejně nefungovalo, takže to letí do koše. No a zase jsem musel udělat prasečinu, jo, protože si tady chci nabíjet tady ty baterie pro socky, to je baterie z Lidlu tady, tady k takovému nářadí. To je asi úplně největší low cost, co se dá teďka sehnat. No nicméně, já to chtěl nabíjet z 12 V z auta, že? A to je trošku problém, protože ta baterie potřebuje 20 V. Nebo víc? Napište mi, kolik ta baterie, o kolik to mám ještě tady okouřit. Jo, takže ji teďka nabíjím tu na, a musel jsem to udělat pěkně debilně, jo, že tady jsem si udělal štekr do zapalovače, to už mám hotový. Pojď. Zpátky. Jo, štekr do zapalovače 2, no, tady si představujte auto místo tady ty bateriečky. A musel jsem to udělat tak, že protože já jsem neměl jako zvyšující měnič, který by uměl limitovat proud, tak jsem musel dát zvyšující měnič a hned za něj zase snižující měnič, který umí limitovat proud. Jo, a teď teda nevím, jak se to popere s 2,5 A, tady tenhle ten cajk. Werkzeug, myslím si, že asi moc ne, jo, protože teďka tam jde nějaká 1 A a už to jako trošku topí, jo, tak asi to bude pomalu nabíječka zatím, jo, než mi to přijde z Ostravy ten měnič takovejhle, ale s omezením proudu. Jo, takže takhle ono to nabíjí, tady jsem ještě oblafnul, tak zaostří si, tady jsem ještě oblafnul tu původní nabíječku, že jsem ji ustřihnul, tak jak podle návodu, jak mají ty youtubeři. Tak i kdybych vlastně na ten YouTube teda koukal až potom, jo, takže oni to měli udělat větší prasečinu, já jsem udělal pečlivějc, protože jsem to zjistil, že to na YouTube je až jakoby ex post, jo, takže jsem udělal takovouhle nabíječku. Jo, ale je to, jako, mají to trochu nedomyšlený, protože ta baterie, teďka jsem s ní chvíli tady fungoval s flexou, abych ji vybil, že jo, protože mám všechny baterie udržuju nabitý vždycky jak blbec. A ta baterie byla poměrně nabitá, pak jsem ji vybil, třeba, já nevím, o jednu čárku, dejme tomu, jako kdyby, jo, což není mnoho. A průšvih je ten, že ono to tam necpe prostě ty 2 ampéry až do konce, že by to jako zvýšilo napětí, ale ono už to teďka jenom prostě ta baterie co si vezme, což je takový jako, i když ono to tak asi musí být, že jo. Základy, ty homináři, základy. Jo, tady vidíte, jak jsem úplně zblbnul za těch 10 roků, co prostě tu elektroniku dělám jenom takhle, no, jakože odpočinkově. Fouká vítr dneska jak svině. Za chvíli tady přestane svítit, takže jsem to stihl. Jo? Trvalo to asi 30 minut, protože naštěstí tady oba ty měniče měly tady ty šroubovací svorkovnice, tak jsem to tam nemusel zbytečně tady pájet. Jak pája. A teď to prostě tady nějak chci uklidit do té krabice a chci od toho mít pokoj, abych to mohl hodit do auta a bylo by vyřešené. Jo, hele, ono, tady ten zvyšující se jako hřeje, už při 1 A. Tak doufám, že dá 2,5 A jako trvale. No, myslím si, že spíš ne v létě. To chtěl nějaký větrák dát dovnitř. Prdelovic. Normálně, jakmile tady zajde sluníčko, tak já tady můžu takhle svítit za bílýho dne. A stejně vidím pendrek už. Někdo do toho důchodu nějakýho, tak nebo já nevím, tak můžu tady brečet na to, že už nevidím. Jo, každopádně prostě bohužel jako tady ty měniče je potřeba nekupovat v zásadě. To stojí asi nevím, 60 korun, stovku, nevím. Tady to stojí víc,
A tady to stojí taky stovku, takže místo, aby to stálo 80 korun, tak jsem to udělal za 3 kila, ale to teďka vůbec není důležitý. Prostě důležitý je, že mi to bude nabíjet z 12 V, jak vidíme. I z takovýhle chudinky docela to nabíjí, no, takže tady nám to vidí, tady vidíme, jak se to nabíjí. Nevím, jestli bylo rozumné tady nechávat to omezení na tu teplotu, protože vždycky, když prostě někde potřebuji něčím dělat a baterie se zahřeje, pak nejde nabít, pak půl hodiny hodinu čekám, než vychládne, tak to se mi nechce. To už radši budu riskovat, že to schoří, ta baterie. Nevím, možná je to moc paranoidní, ta jejich ochrana tam. No jinak všude jsou tady červené ledky, nejsou zelený, protože Číňani jsou samozřejmě idioti, tak prostě když je to v pořádku, tak svítí červená, když to v pořádku není, tak svítí taky červená. No. Co dodat, no, takže takhle to tady nabíjí, no. Což je všechno, co jsem vám chtěl říct dneska. Zdar.